Teresko, dneska jsme pekli. Jak to by se líbilo pečení? Já mám vaření strašně ráda, takže pečení je samozřejmě součástí téměř mé každodenní činnosti, takže pro mě to byla velká inspirace. Ty hraješ ve Fantomu opery a já velice to zdůrazňuji, že jsi mě mile překvapila. Takže to všichni slyší, že tomu tak je. Chystáš do budoucna ty nějaký solový projekt nebo účinkování v některým dalším projektu, kde tě uvidíme? Já plánuji solový projekt, ale spíš už jako zálibu, protože si myslím, že dnešní doba umělcům moc nenapomáhá, a tak jsem se rozhodla trošku šáhnout do minulosti, do času, kdy například můj tatínek nebo ostatní umělci pracovali na tom, že ta hudba vzkvětala, takže trošku šáhnu do minulosti a dám tomu nový háv. Dostala jsem nabídku na novou roli v roce 2016, tak se na to moc těším. Navíc ty jsi v poslední době zazářila jako pořadatelka, producentka tvého bratra. Prozrad něco. Stala jsem se jeho pravou rukou, abych upřesnila, protože ne každý si nás propojí, tak je to Jakub Wagner, cestovatel a sportovní rybář. Kdybych to řekla jednoduše, tak jsem jeho chodící kalendář, spravuji mu komunikaci s médií, komunikaci s Discovery Channel a připravujeme dva krásné projekty, a to je mistrovství světa juniorů v rybolovu a mistrovství světa dospělých. První se koná v květnu na jezeře Katlov u Kutné Hory a druhé v září na Pálavě, a jsou to akce, kde nás navštíví počty lidí v řádu 10 000. Tak já přeji jenom samé úspěchy a to všechno dobře dopadne. Děkuju moc a děkuju za krásný den v krásném prostředí doma. To líbilo dneska? Super, tak já vaření miluju. Trošku mě mrzelo, že jsem si ty cupcakey nemohl upíct sám, že jsem je jenom vlastně dal do formičky a pak jsem je nazdobil. Ale jinak skvělá akce, dobrá atmosféra, dobrá parta a hlavní ta degustace na konci, tam mě bavila nejvíc samozřejmě. Nedávno běžel v televizi záznam koncertu Synchrology. Přesně tak. Si k tomu prozradíš ještě? Prozradím k tomu, že to byla velká mezinárodní oslava 100 let Franka Sinatry. Z té výročí jeho narození jsme oslavili s Big Bandem Felixe Slováčka a celou řadou úžasných hostů ze všech koutů světa. A mám velkou radost z toho, že na Silvestra to běželo v hlavním vysílacím čase na ČT Art. A teď budeš mít 18., 19. a 20. ledna 3 velké koncerty v Malostranské besedě. Jak se ti povedlo vyprodat příklad Malostranskou besedu po sobě? Tak povedlo se s koncertními projekty Synchrology, nebo s koncertním projektem Synchrology se povedlo třikrát vyprodat obecní dům Smetanovu síň, takže v prosinci na nás přišlo přes 3 500 diváků do obecního domu. Tak jsem si říkal, že dělat jenom jednou tu Malostranskou besedu pro 130 lidí, že to je málo. Tak jsem si říkal, že ta
trojka bude dobrá, že třikrát navíc slavím třicátiny, takže každý koncert znamená 10 let mého života na tomto světě. A těším se na to, jsem rád, že je vyprodáno, jsem rád, že přijde celá řada hostů. CDčko mi pokřtí Petr Nárožný, který mi křtil už moje debutové album, a takže já jsem takový ten příznivce těch zavedených věcí, tak když nám to už jednou fungovalo při křtu prvního alba, tak jsem Petra oslovil znovu a jsme vlastně přátelé a vždycky najdeme dobrou společnou řeč na téma swing, takže Petr Nárožný se opět chopí té role kmotra mého alba Time to Swing. Já ti samozřejmě přeju všechno nej, aby to všechno dobře dopadlo a aby to jednou nebyla třikrát vyprodaná Malostranská beseda, ale aspoň jednou O2 Arena. Děkuji moc, děkuji za pozvání a dobrou chuť.